Všechny hodně zdravím. Tentokrát velmi neobvykle online, na to nejsem úplně zvyklá, nicméně pokusím se vám přiblížit trošku Afriku, v které jsem strávila zatím asi 15 let a srdečně vás do ní zvu. A stejně jak začínám já se svými klienty na tripech, tak začnu teďka s váma. Jmenuji se Jitka Fialová, pocházím ze Zlína a shodou všelijakých cest a náhod jsem se ocitla v Africe. Když mi přijedou klienti, tak první, co je, tak s nima začínám nějaký briefing. Seznámím je s tím, co můžou, co nemůžou, dostanou spoustu varování a doporučení, ale můžu vám říct, že si z toho stejně nic nepamatujou. A tak vám povím jeden příběh, který se stal v Zimbabwe, v Manapus, což je moje srdeční záležitost. Na obrázku vidíte buvola a lvy a od toho se ten příběh vlastně odvíjí. Manapus je oblast na severu Zimbabwe, neuvěřitelně bohatá na divokou zvěř. Jsou tam kempy, ale divoké, nejdivočejší, jaké si v Africe můžete představit. Nějaký plot, to neví, co je. A tak tam stanujete u řeky Zambezi, jsou tam nějaké udělané takové primitivní hygienické zařízení, voda je tam samozřejmě z řeky, nicméně umýt se můžete. No a takové nějaké ohniště, základní, úplně z betonu udělané. A vždycky říkám, stmívá se. A tady se stmívá opravdu rychle. Tak si postavme stany, než nás přijde někdo zkontrolovat. A kdo by nás jako kontroloval? No a říkám, a tady mám dva kámoše slony a ti prostě přijdou se podívat, jak máte zatlučené ty kolíky. To není tak jednoduché. A uplyne pár minut a opravdu přijdou dva sloni. Je to neuvěřitelné. Ale vždycky, když do tohoto kempu na břehu Zambezi přijedu, tak tady ti zvědaví sloni prostě přijdou. Chodí mezi stanama, opatrně našlapujou a kontrolujou, jak máte všechno nachystané. Dobře, postavíme stany a vypravíme se na safari. Samozřejmě spousta zážitků, že je tam neskutečné množství zvěře a všechna ta zvěř chodí do toho kempu. Dobře, tak jak jsou zvědavé krávy, tak jsou zvědaví buvoli a těchto se ten příběh týká. Sedíme už na večer, už se stmívá, kdy ta zvěř vlastně nejvíc loví, kočkovitá. Sedíme kolem ohniště a já říkám, nikdo se nehýbejte, anebo si rychle vlezte do auta. Co se děje? Já říkám, běží sem buvol, ale za ním běží něco menšího. Co to je, co to je? Já říkám, buďte v klidu, anebo běžte do auta. A za ním smečka lvů. Tak můžu říct, že nikdo se ani nepohnul. Auta byly od nás 5 metrů. A ten buvol pořád běžel k nám. Říkám, no tak už je snad jako čas, aby zahnul, nebo... No, byl od nás možná 10 metrů, jestli se k nám chtěl schovat, nebo co chtěl dělat. Potom teda zahnul, smečka za ním, a tak jsme byli svědky přímého lovu v přímém přenosu kousek od nás. Dobře, byl 50 metrů, od nás už ho skolili, teda lvi ho začali samozřejmě žrát, teď se u toho hádali, jo, takže spousta mručení. A naraz se někdo probral a říká, máte to někdo nafocené? Ne, nikdo. Byl to tak bezprostřední zážitek a proto právě všem vždycky doporučuju, jak se mají chovat, co mají dělat, ale pak, když přijde na věc, stejně je to úplně jinak. Nicméně Zambie, Zimbabwe má neuvěřitelná místa. São Luangwa a Manapus jsou moje velmi, velmi oblíbené destinace, protože pořád jsou tam právě tady ty divoké kempy. A tak, když se mě někdo ptá, a kde tam budem spát? Je tam nějaký hotel? Ne, není. V hotelu můžete spát ve Zlíně, v Praze, ve Vídni, v Brně. Ale do divočiny se jezdí proto, aby člověk vstřebal tu atmosféru, abyste si to prostě užili se vším všudy.
A o tom to je. A tohle já dělám. Nedělám žádné hromadné zájezdy, ale vždycky se snažím vytvořit malou skupinu na nějaké 3 týdny, a aby to místo do těch lidí vstoupilo, aby pochopili, jak ta Afrika žije, jak žijí ty etnika, a aby měli trošku pokory k té přírodě, aby prostě vstřebali maximum toho, co za tu dobu, co já tam s nima jsem, aby prostě měli co nejvíc zážitků. Další takový nezapomenutelný zážitek mám z Namíbie. Na severu Namíbie je jedno zvláštní území, jmenuje se Namwa. Je to národní park bez plotů, bez hranic. Dřív tam byla vojenská základna, takže tam není moc obyvatel, téměř žádný, jen nějakých pár vesnic na okrajích, a tak je tam spousta divoké zvěře. Na obrázku vidíte leoparda, který není to ten, o kterém vám teďka budu vyprávět, nicméně ten příběh je pro mě asi nejsilnější. Když jsem začala průvodcovat, bylo to zřejmě nějaké 2 roky na to, co jsem začala. No, s těma lidma, jak už jsem říkala, jezdím v malých skupinkách, a aby to měli v podstatě bez problémů, tak já i vařím. V autě vozím ledničku, takže zásoby potravin, někdy na 3, někdy na 4 dny, vždycky podle toho, jak se dostaneme do civilizace a jak můžu nakoupit. No a samozřejmě, co patří k vaření, patří k tomu nádobí. Takže večer zase všichni sedí u ohýnka, popíjejí dobré jihoafrické víno a vykládají si zážitky, co nafotili, co viděli, jaké to bylo, ukazují si fotky, prostě jsou plní emocí z toho dne. No a já se beru lavor s tím nádobím a jdu na určené místo, vždycky v kempu je nějaké místo určené na mytí nádobí, a jdu teda vyřešit tady tuhle věc. No, nesu ten lavor a dojdu k tomu dřezu, a vedle mě sedí leopard. Byly to 2-3 metry. Nevím, jestli se mi zastavilo srdce, jestli jsem přestala dýchat. Nevím, jak dlouho to trvalo. Nevím, jestli to byly 2 vteřiny nebo 20. Ale koukali jsme na sebe, a já s tím lavorem, protože vím, jak leopardi útočí, že vždycky jdou po břichu, i když přiznám se, že v tom momentě to vůbec nenapadlo. A koukali jsme na sebe. On pak v klidu stál a odešel. Úplně to ve mně změnilo vztah ke zvířatům, vztah vůbec tu úctu k těm tvorům, že on klidně mohl jako jít a sežrat je. Fakt, že taky už nejsem nejmladší kus, ale přece jenom trošku vás to tam nahlodává. Je ta příroda jako zrcadlo. Jak komunikujete vy s ní, tak komunikuje ona s váma. Přiznám se, že v ten moment jsem neměla vůbec strach. Je to neuvěřitelný pocit. Já jsem se úplně vznášela. To bylo něco, samozřejmě do toho nikdy do smrti na to nezapomenu. Mnohokrát se mi o tom pak zdálo. On prostě se zvedl a odešel. Kočka překrásná, jeden z nejúspěšnějších lovců, kterému občas hyeny a lvy kradou, ale ta příroda prostě taková je. Takže z Namíbie v této oblasti Namwa je na do smrti zapsaný tento můj zážitek, a strašně ráda ho vyprávím i svým dětem a demonstruju na tom vlastně tu úctu a tu pokoru k té přírodě, jak se chováte vy k ní, tak se chová ona k nám. Tak to prostě je. A já všem přeju, aby zažili takových zážitků co nejvíc. Tolik znám vy. Další takovou příhodu vám povyprávím. Týká se bulšárka nebo zambeziho šárka, potápěči ho znají pod různými názvy.
A já mám společnost v Africe založenou s rodilým Jihoafričanem, jmenuje se Jean-Pierre Botta. Je to světově uznávaný potápěč a odborník přes žraloky. No a samozřejmě, když s ním pracuju, tak se účastním různých aktivit, výzkumů, monitoringu. A jednou jsme byli přizváni k tomu, abychom pomohli monitorovat právě bullsharka, který v ústí Bread River na jihu Jihoafrické republiky pravidelně vyváděl mláďata, nebo byla to samice, rodila mláďata. Podařilo se jí odchytit, tady je na obrázku, a bylo jí implantováno monitorovací zařízení. A tak jsme se střídali po 8 hodinách a monitorovali jsme tady tu samici. Byla to do těch dob největší bullsharčí samice, která, kdy byla změřena a monitorována, měla přes 4 metry. A bullsharci jsou známi tím, že rodí svá mláďata většinou ve sladké vodě nebo v brakické vodě, to znamená v ústí řeky Bread River, protože ústí do Indického oceánu na jihu Jihoafrické republiky je ideální místo, kde právě ti bullsharci přivádí na svět svá mláďata. No tak jo, tak jsme se střídali, myslím, že to bylo po 6 hodinách, vždycky po 2, a monitorovali jsme tady tu žraločí krasavici. Došli jsme až někde snad 20 kilometrů od ústí té řeky, což nás velmi překvapilo. No a jak jsem řekla, Bread River ústí do oceánu, no a co oceán dělá, má příliv a odliv, že? No a tak se nám stalo, že když jsme se tam omotali na jednom místě, tak naraz prostě loď se nehýbala. A JP říká, aha, asi je odliv a uvázli jsme na nějaké mělčině. Já říkám, no to je bezva, teďka samé pi, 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 pi. To znamená, že ta samice kroužila někde kolem nás a JP říká, vysleč se a potlačíš mi ten člun. A já říkám, a ty neslyšíš ten signál? To znamená, že ona tady je někde 20 metrů kolem nás. No a co? Já říkám, no a nic. A tak jako bylo mi blbý, styděla jsem se říct, jakože docela jsem se bála, že? A říká, prostě, čeho se bojíš? No on se vyslekl a skočil do té vody a začali jsme teda, snažili jsme se ten člun nějak uvolnit a pořád to nešlo. Říká, no nedá se nic dělat, děvče, pojď. No tak jsem se vyslekla taky, že? A to bylo pořád pip, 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 protože samozřejmě to monitorovací zařízení pořád fungovalo. No trvalo nám to dobře půl hodiny, než jsme ten člun uvolnili a po celou dobu byla ta žraločí krasavice s náma. My jim totiž nechutnáme. Dělali jsme jednou taky takový pokus, že jsme dali, byla tam, myslím, že krev z tuňáka, krev z prasete, hovězí krev, rozdrcené sardinky a nějaká zřejmě lidská krev, nebo nevím už přesně, co z člověka tam bylo, ale určitě to byla krev. A bylo to rozvísněno asi 50 metrů, po 50 metrech na takové mlaně a u všeho byly kamery. První šli na řadu sardinky, pak tuňák, pak dlouho nic. Pak ta kráva s tím prasetem a nás si nikdo ani nevšiml. Takže žralocí mazlíčci prostě preferujou tu svoji přirozenou stravu. A když už nás někdo kousne, většinou si nás spletou s tuleněm, protože když máte na sobě černý neopren, že tak vypadáte jak tuleň, jak kdo teda. A já určitě. Nicméně vidíte, přežila jsem, mám vše 10 prstů, obě nohy a s láskou na tu samici vzpomínám. V dnešním online vysílání nemůžu nevzpomenout Mozambik. Jednak to byla první destinace, kterou jsem v Africe navštívila. Mám tam úžasné přátelé.
Je to magické místo. Jsou tam pláže 2500 kilometrů dlouhé a na nich téměř ani živáček. Takže když tam jedete, nejedete úplně ideálně po asfaltce, protože ta infrastruktura tam je, ani bych neřekla v plenkách, to ještě o plenkách ani nevědělo. Prostě potřebujete 4x4 minimálně, abyste se dostali až do té destinace, až k tomu Indickému oceánu. No a tak jednou jsme taky vyprovodili naše klienty, kteří s náma v Mozambiku byli, a JP říká, pojedeme navštívit mého kamaráda do Ponta de Oro. No, 4x4 jsme neměli. Měli jsme v té době, a teď jak se tomu, nějaký X-Trail, jo, asi je to správně. X-Trail, takže takový hybrid, ani 4x4, ani obyčejný auto, ale rozhodně do těch dun to nebylo značka ideála. Já říkám, ty si jako troufneš tam dojet, protože jsem věděla, že budeme muset jet nějakých 8-10 kilometrů v těch písečných cestách. Prosím tě, se bojíš, že já zvládnu všecko. Jako to je o JP známe, že si to myslí. No, dobře, tak chceš navštívit kamaráda Dereka, tak hurá, směr Ponta de Oro. No, prvních 5 kilometrů, jako bojovali jsme, to je pravda, ale vždycky jsme se z té lapálie nějak dostali. Ale po těch 5 kilometrech jsme prostě zapadli. No, co teď? Tak jsme vystoupili z auta, oba dva jsme měli akorát žabky, tak těma žabkama jsme tam hrabali pod těma kolama, že couvnem, že znovu to rozjedem. No prostě to nešlo. Bojovali jsme určitě 2 hodiny, spocení, mrtví a nic. Auto prostě bylo v písku. Co teď? JP mi říká. Jitka, fokus. Ty tady zůstaneš a já půjdu pro pomoc. No dobře, 3 kilometry není taková hrůza. Pravda je, že když jdete v písku, tak se vám to zdá tak 4x tolik. No, nicméně, já jsem teda zůstala v autě a JP se vypravil pro pomoc do Ponty. No, uběhlo, nevím, 10 minut a proti mě nákladák. No, stará kára nějaká z Ruska, protože v Mozambiku ti Rusové tam jako kdysi působili, a teď z auta vyskákali 4 černí, velcí chlapi a říkali, co je? A já říkám, no, zapadli jsme. My tě vytáhneme. Jo, proč ne? No, skvěle. No, tak no, bylo to na několik pokusů, protože její hlano bylo osíle asi prádelní šňůry, tak než jsme to všecko smotali a dali dohromady. No nicméně během 20 minut mě vytáhli na kopeček, na pevný podklad, kde už rostla i tráva. A hurá, já jsem byla volná. Teď jsem si říkala, mám jet a nevím přesně kam. Nebo mám tady teda počkat na JPho, nebo jak to bude. Já jsem si říkala, no, ať se chlapec projde, má asi 120 kilo, tomu neuškodí. No tak tam čekám, no a po další asi 2 hodinách teda dojel JP s tím kamarádem Derekem a s Jeepem. A teď se dívá, co jsi dělala? Já říkám, no, jsem se vyhrabala, ne? Vážně? Říkám, no tak vážně, tak jako... Mimochodem, musím dodat, že JP je docela macho a prostě on umí všechno nejlíp, jo? Takže jeho ego muselo strašně trpět. No nicméně neprozradila jsem to. Čekala jsem asi po 3 dnech, teprve jsem mu řekla, jak to celé bylo. Ale proč vám to vyprávím? Lidé, všeobecně tady Evropani, mají z Afriky a z Afričanů strach. A teď si vemte. Přijeli 4 chlapi, viděli bílou babu, pomohli mi, nic za to nechtěli. Já jsem jim dala teda, co jsem měla u sebe, nějaké plechovky piv. A to ještě si pamatuju, že se mě ptali, ty tady bílá,
jako se nebojíš sama? A já říkám, ale tady zrovna nejsou ani lvi, ani sloni, ani prostě nic, čeho bych se měla bát. A oni říkali, a ty se nebojíš nás? A já říkám, chlapi, ne, co byste s takovou starou vidrou dělali? Zasmáli se, říkám, pomohli mi, odjeli a my jsme se šťastně dostali za kamarádem do Ponte d'Oro. To je k Afričanům. Tak jsme spolu procestovali Jihoafrickou, Mozambik, Namíbii a nemůžu nevzpomenout jeden příběh z mé milované Botswany. Všichni už jste slyšeli Okavango Delta, Chobe, to jsou takové světoznámé destinace. Ale já mám vždycky ještě nějaké svoje tajné, navíc milované místa, kam ráda jezdím. Tentokrát to bylo tak, že jsem se vracela z Viktorijných vodopádů až do Kapského města, protože jsem tam byla naším autem a ono je to nějakých 3000 kilometrů. JP tehda letěl letadlem, protože tam měl nějaké další klienty, no a mě teda nezbylo nic jiného, než odjet těch 3000 kilometrů přes ten jih Černé Afriky. Proč ne, že? To je jeho. No dobré, tak první den jsem vyjela a říkala jsem si, pojedu do Botswany. Tam je taková transkalaharská dálnice, kterou se docela dobře jede. A říkala jsem si, někde v polovičce zůstanu a přespím. No a pak jsem si vzpomněla, že vlastně na kraji Kalahari je jedno místo, jmenuje se Elephant Sand, kde je napajedlo. A široko daleko není žádná voda. A tím, že tam mají napajedlo v tom kempu, tak tam chodí samozřejmě spousta zvěře a hlavně sloni. Předtím už jsme tam několikrát s JP byli, takže jsem se znala s tím šéfem toho rezortu. Dojedu tam, bylo nějak poledne, říkám si, dám si oběd a pak možná ještě budu pokračovat dál. No, dojedu tam a pozdravila jsem se s tím šéfem, dala jsem si oběd a teď jsem viděla, že má na stativu foťák namířený na to napajedlo, které bylo možná 10 metrů vlastně od toho místa a byla tam zrovna banda slonů a on mi říká, já se s tím foťákem strašně trápím a já říkám, proč? A teď jsem se dívala a on mi říká, je, ty máš úplně stejný foťák jako já. Já říkám, no mám, no. No a neporadila bys mě to manželka koupila na Vánoce, ale já, dívej se, mám všechno rozmazané, nebo tmavé, nebo světlé, nebo... Já říkám, není problém. Akorát já teda jsem chtěla pokračovat dál, ale jestli tady máš pro mě nějaké místečko, tak já tady prostě přespím, nikam nespěchám a dáme večer takový lehký fotokurs. Skvělé, hurá, výborné. No a tak jsme si hned dali jedno antimalarikum, což je gin s tonikem, to já mám ráda, on evidentně taky. No moc jsme se k tomu fotografování nedostali, prostě jsme klábosili a už se začalo stmívat. A říká, dívej se, já mám tam vzadu volnou jednu chatku, bylo to od nás asi nějakých 200 metrů. Pod stromem byl to nějaký divoký fíkovník, já říkám, no to je úplně super, protože v hlavě mi proběhlo, samozřejmě to pod stromem, tak v chatce bude chládeček, nebude tam vedro, to se mi bude dobře spát, že? Mám v sobě taky nějaké ty antimalarika, no tak jako jsem se domotala do chatky, jenom s tím batuškem, auto jsem nechala na parkovišti, lehnu si a už jsem je slyšela. Sloni přišli ožírat ty divoké fíky. Tleskala jsem. Nadávala jsem jim. Nejdřív anglicky, pak česky. Nic. Po půl hodině se protrhla střecha, protože jak v Botswaně, že je tam teploučko, tam je všecko jenom z rákosu nebo z nějakých palmových listů. A prorazila mi větev tu střechu. Já říkám, to je fakt super, jako no, co teďka? Zase, nadávala jsem česky, anglicky, no to byste slyšeli.
No nic, no tak jsem si říkala, to ale nevypadá dobře, protože pořád tam prostě třepali s tím a pořád trhali to listí. No tak jsem nakonec zbalila to nejcennější, co jsem tam měla, což byla kamera, foťák a počítač. A odstěhovala jsem to na záchod, což byl jediná zděná vlastně část té chatky. A do rána jsem seděla na tom hajzlíku. No když už potom, já jsem byla úplně mrtvá, ráno jsem přišla na snídaně a říká, co je? Já říkám, běž se podívat na tu chatku, co mi udělali. No tak samozřejmě Pítr ten se začal smát, že se za břicho popadal, hned tam poslal svoje černoušky, kteří mi chatku opravili a v pohodě. Já jsem se teda musela trošku rozpat. Nicméně odpoledne začal fotokurs, tak jsme si všechno ukázali, no, měl tam všechno nastavené úplně blbě, vyfotil pár fotek a teďka viděl, že to funguje, no báječné, tak jsme to zase večer oslavili, dali jsme nějaké antimalarika a říkám, teď už budu chytrá, převezu si tam auto a postavím si ho tak, abych eventuálně mohla jít do auta, když tak odjedu na parkoviště a přispím na parkovišti v autě, protože to se prostě nedalo. No tak zase večer jsme fotili slony, že já jdu spát, návštěva byla na místě a zas to tam trhali a teď oni u toho různě mručí až duchají, prostě spát se u toho nedá. A teď jsem si říkal, ale já tady mám to auto. Vzala jsem klíček a bylo pip, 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 stichli. Říkám, to je dobrý signál. Znovu pip, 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 naštvala jsem je, odešli a já jsem spala jak miminko. Strašně ráda na to vzpomínám. Takže teď se vypravíme na Viktoriiny vodopády. Viktoriiny vodopády jsou překrásné, jsou fascinující. Je to 2 kilometry 100 metrů vysokého vodopádu. Samozřejmě v každou roční dobu je ten průtok jiný, takže květen, kdy tam teče vody nejvíc, tak prd vidíte, protože je taková tříšť a tak vytvoří se taková mlha, že nevidíte nic. Pak to přestává, ideálně je takový ten červenec, srpen. No a potom v náš podzim, v jejich jaro, když je tam období sucha, tak tečou jenom takové čůrky. Těžko si vybrat. Přesto jsou v každou roční dobu překrásné. Je všeobecně známé, že je tam velmi zajímavý bungee jumping a nikdy jsem nebyla příznivcem tohoto sportu, nicméně, jak vidíte na fotce, všechno jednou poprvé. Měli jsme takovou zajímavou skupinku 12 gynekologů, kteří přijeli k nám na trip a končili jsme právě na Viktoriiných vodopádech. A všichni byli, nebo většina z nich, byli nadšení bungee jumpisti. Říkám, chlapi a dámy, není žádný problém, kolik vás je, já jdu koupit lístky a můžete skákat. Ten skok je dlouhý 111 metrů a skáče se z mostu, který spojuje Zambii a Zimbabwe do řeky Zambezi. A v podstatě někde asi 10 metrů nad hladinou se to natolik zpomalí, vlastně jak vás ta guma drží, že vody se tady nedotknete naštěstí a skáče se tam po nohách, což ještě mě tak jako trošku nalomilo, že bych to teda zkusila, ale pak jsem řekla, ne, tak běž a kup 7 lístků. JP teda odešel koupit ty lístky, vrátil se a měl jich 8. A já říkám, já jsem ti říkala 7, má angličtina není 100%, ale natolik si ještě věřím. Ten 8. je pro tebe. Já se toho bojím. A jak chceš teda klientům vykládat tady o nějakých Viktoriiných vodopádech a o bungee jumpingu, když si to nikdy neskusila? No, tak jsem neměla prostě jinou volbu a ten bungee jsem si zkusila. Úžasné. Nejhorší je, když tam stojíte a máte udělat ten ne krok, v podstatě skok.
Ale kdo má aspoň trošku odvahy, doporučuji. Úžasný pocit, moc se mi to líbilo. No jinak na těch Viktorkách se dá samozřejmě zažít spousta adrenalinu, nejenom teda při bungee jumpingu, ale co je tam velmi oblíbené, je tam rafting. Patří mezi 10 nejnáročnějších raftů na světě, nicméně jsou tam chlapi, parádní guidi, kteří to mají fakt zmáklé a kromě 9, která je tam taková pračka, se jezdí 21 peřejí a úžasný zážitek, stojí to za to, takže kdo budete někdy na Viktoriiných vodopádech, nejlépe se mnou, já už jsem to jela 10krát, vařele doporučuju, nádhera. Ty rafty samozřejmě mají neuvěřitelnou dynamiku a z hora, když se díváte z toho mostu, tak to vypadá jako malé peřejky a taková srandička. Nicméně, když už potom sedíte na tom raftu, tak ten zážitek je úplně jiný. A chlapi to mají zorganizované tak, že zhruba v nějaké polovině toho sjíždění je tam taková přestávka, kdy se konečně můžete v klidu napít a teda pokud už nejste napitý teda ze Zambezi, tak se můžete napít, je tam nějaké občerstvení a najíst. A tak se nám taky jednou stalo, že jedna, v té době myslím, že ještě slečna, řekla, já už dál nejedu. No jo, ale tam se prostě buď jede od začátku, anebo tam není šance z toho kaňonu se prostě dostat. Vemte si, že to jsou téměř kolmé stěny, které mají od 100 do 150 metrů. No, takže chudina dostala tam od svého přítele nebo od svého partnera. Nevím, co tam za keřem dělali, a mám pocit, že tam padla i nějaká facka, nakonec to dojela a byla na sebe neuvěřitelně hrdá, takže není to úplně asi pro každého, nicméně úžasný zážitek, skvělí lidi, skvělí guidi, kteří jezdí mistrovství světa a přesně vědí, co dělají. Takovou zajímavost z Viktoriiných vodopádů, která se vztahuje k naší rodné vlasti, první, kdo zmapoval podrobně Viktoriiny vodopády, byl Čech Emil Holub. Má v Livingstonu pomníček, takže kdo navštíví Viktoriiny vodopády, určitě se musí podívat na Čecha Emila Holuba. Také je tam velká socha Livingstona, který vlastně objevil Viktoriiny vodopády pro Evropu a na počest královny Viktorie je nazval Viktoriiny vodopády. Místní lidé jim říkají Mosen Tuňa. To znamená v jejich řeči voda, která hřmí. Tak vás zvu na Viktorky. No, o Africe bychom si mohli vyprávět do nekonečna, protože samozřejmě za ty leta těch zážitků tam mám neuvěřitelně. Jednak s klienty, jednak z těch akcí, které s JP'm podnikáme v rámci ochrany, že hlavně žraloků. Takže mohla bych vám tady vyprávět celé týdny. Mám 3 vnoučata. Proč o tom mluvím? Pořád chtějí, vždycky, když jsem doma, tak pořád po mně chtějí, abych jim vyprávěla nějaké zážitky z Afriky. No tak jim to vždycky přibarvím a vykládám a pouštím jim filmečky, ukazuju fotky. No a ta prostřední Johanka říká, to by bylo tak hezké, kdyby z toho udělala pohádky. Dobrý nápad. No tak jsem nelenila, přihlásila jsem se do takového kurzu kreativního psaní, abych úplně z toho laického pohledu do toho nevlítla, ať se mi dostane nějakého trošku vzdělání v tomto směru. A začala jsem psát knížku.
Je to knížka Obleše, která se jakýmsi způsobem se mnou dostala do Afriky a těšila se na to. Tam je tolik zvířátek, které mají kožíšek, tam se mi výborně povede. Ne vždycky to byla pravda. Nicméně projela se mnou celou Afriku, přeskákala spoustu zvířátek a tak se zrodilo 18 příběhů Blechy Alžběty. Já jsem se rozhodla, když už teda tu knížku píšu, je napsaná tak jako realisticky, s nadhledem i s humorem, že si i budu ilustrovat sama, tak jsem se pustila do malování. Nejsem ještě úplně na konci, mám rozpracované ještě další asi 6 obrázků. Nicméně se těším na to, až vám tu knížku a slíbila jsem, že to bude tady za rok, představím. Takže děti moje zlaté a možná i dospělí, těšte se na příběh Běty Alžběty, která vám realisticky ukáže ten život divokých zvířátek, které žijí v Africe. Já vám moc děkuji, že jste se mnou tady vydrželi a brzy se těším na živo. Mějte se hezky, buďte zdraví, mějte se, smějte se, ahoj. Fajn život, fajn Zlín.